dalšího videjka, dneska tady další videjko z Lucky Bloku a jsem tady společně se Simonem. Ahoj Simon. Zdravím. To nežiduj se, že to je taky ten výraz můj, věš, to je normálně horor. Ano, přesně tak lidi, dneska máme hororový Lucky Bloky a jsme to docela dost zvědavě, jak to dneska dopadne, protože přece jenom koukej na ty Lucky Bloky. Takhle vypadají a proč točím tyhle ty Lucky Bloky, protože jste si o ně psali. Koukal jsem zrovna momentálně, co jsem teďko nedávno vydával ty, co to byly za Lucky Bloky. Jo, ty Marzovský se Simonem, tak jste si tam hodně psali, aby se Simon vrátil, tak jsem říkal, hele, Simonovi napíšu, třeba bude mít čas. A najednou, ale tak můžeme natočit něco, tak říkám, no tak super, natočíme. Samozřejmě. A rovnou jsem si říkal, hele, tak rovnou to si tam píšete o ty hororové Lucky Bloky, tak jako proč je vůbec jako neskusit. No, dobré, nicméně, jsem zvědavý, co to jako bude za loot, protože přece jenom, no, když je to hororový, tak to bude určitě hororový, takže... A s tím nemáme dobré vzpomínky. Ano. Na ten... Ano, nemáme dobré vzpomínky na hororové Lucky Bloky, začátky znáte, pokud jste je viděli. Dobré, nicméně dneska si do toho dáme, takže pokud se vám bude videjko líbit, určitě zapomeňte hodit like, kdyby tady bylo řekněme třeba, nevím, kdyby to bylo řekněme fakt těch 1000 lajků, tak by to bylo vážně super a asi tak. Nicméně, jdeme na to. Jo, jakou chceš teda barvu? No, já jsem už prý černý, já jsem si oblíbil tu černou. Ty chceš černou, já jsem říkal Simonu, vyber si jednu barvu, doufal jsem, že si vezme růžovou, zklamal, takže bohužel, no nicméně, dej si tady spawn point ještě, kdyby náhodou. No už mám, já jsem připravený na to. Jo, já si tady dám taky svěže spawn point, kdyby náhodou, a tady máme nějaký čestky. You know what to do. OK, jinak já jsem čítal ty pravidla, no, máme povolené si v podstatě tu cestu kazit. No, tak to bude zajímavé, doufám, že tady nebudou bazuky, no dobré. Tak jo, hle, já teď ten poťák si dám sem, teď ten armor teda fakt jako nepotřebuju. Race potion, no tak ten si vezmu. A jinak měli bychom mít zapnutý keep inventory, takže v pohodě doufám. No uvidíme, co je zjistíme po prompadě. Dobře, takže na oranžovou máme si stoupnout a jde na to. Vítám, ještě. Ale, dobré, počkej, teraz se to dva krotu. A jo, dva, jedna, jde na to. Ježišma, co to je? Co tam máš? Ajajajajaj. Mám nějaký svor šílenej a nějakýho... Tak si to tam užij. Ou, cápka, který mi dal... On mi dal... Ježišpáda, nejsem do čeho kopnu. On mi dal sandstone chestplate, ou. Já mám sandstorm sword. Legendary blue knight sword, A pak mám nějaký deadman ward, koukaj na to. Počkej, my máme vlastně toto robit. Ale no tak! Cože? Dobrá karma, dobré. Tak to by se mi líbilo, tak kdyby to furt jako chodilo. No, nějaký poťák. Ghost potion. Já mám poťák, ve kterém se můžu stát duchem. Tak si ho rovno vyzkoušej. Počkej, jo, jasně. Mám nějaký nový horror leggings. Jo, já mám také bodky hororové. A počkej, já si tam vlastně prejdeš, dobře, že se mi budu ničit potom. Už nepotřebuji, už mám asi třikrát, bože. Good luck. Co se děje? Počkej, good luck. Proč good luck? No, já bych se bejt tebou bál. Ne, já tady mám oheň furt. To jsem asi jistě, proč good luck. Ale to asi nic. Boha, dobré, já musím zpátky, tak šup, počkej. Jsi nade mnou. No co? No, tak já jsem asi... No, dobré, už dostal. Hej, teď zombíci mě štvou, jako musím... Tak to bylo asi to good luck. Colorful darkness word. Cože, uká? Já musím... Ukáž, počkej, já tam jdu hru. Já jsem šel dohzat. Takový barevný svortík, ok, no, tak jo, tak jde dál. To je taký zlatičký svortíček. Dva taky jste meče, super, úplně k ničomu. Co jsem to získal? Horror stick. Easy lava parkour. Co to je? Hlalalalala. Začínám se trošku bať. Troštičku? Moc. Moc. Easy lava parkour, hopefully is easy. Ježišmarja, co to je za sword zase? Co to? Legendary blue knight sword, ten okay. Máš, ne? Legendary, počkej. Hej. No, tak aspoň. A další sword, sandstorm sword. Ty tu už mám nevím koliko, pozri, dva tě vyhodí. Jejda. Aha, tak easy parkour. No, tak easy parkour já teda nedávám, jako takže to je klasika, dobře. Horror sword, good luck. Jako, jak lidi, tamhle nahoře máme zase portál do nedru, takže jsem zvědavý, jestli se do toho nedru vůbec já dostanu, jo, jako to bude ještě... Ne. Ghost potion, jen tady. Tak toto má být, to jsem nešpáček. Simon, spawn point! Proč asi? Proč asi? Nevím, bojím se. Já že, aha.
Oh, já jsem to přeskočil. Počkej, Cyber. Já jsem se dostal dál. A lidi, nejsem spam point. Už jen kvůli tomu, že prostě znáte mě. Já nemám rád parkour. Parkour nemá rád mě. Takže tohle to fakt jako ne, no. To jsem Big Man nenávidí. Jo? Že jsem padl dole a má dobré věci. Já jsem se teďko tady sebral další věci a můžu jít dál. Vendali? Oh. Toto je ten pěkný sport, co si mal ty před chvílou. Počkej chvilku, já musím tady zabít nějakého kamaráda, dobrý. O, oh, jo, zase tak. OK, co? To nic. Dobře, asi tady dám set your spawn. A jo, dobrý, jo, musím se tady dát radši znovu, kdyby to náhodou byl jenom Simon. Tak jo. Nemám button. Ne? Ne. To je divný. Je, já už mám taky ten color for darkness sword. Tak je znám spawn point. Oh. Jo, ty jsou tam. Pěkně se to smavlo, pěkně, akurát. Koukám, no, ale přičkej, já mám ten ghost potion mám třikrát, tak já si ho schválně dám, se zvědavě, jak budu vypadat. Já mám samý good luck, co tu má být to good luck. Simon, vidíš mě? A právě, že vidím, že nic nevidím. A už vidím. Dobře. Ale pozri, můžem si dát to jisté, pohodě. Já už vlastně, dobré. O, oh, budeme Žiž, na tom tak jisté. No, zombík mě teda vidí, no, takže to se mně líbí, no. Já mám voleku horror stick. Aha, dobré, to máš. Jo, to mám taky. Aha, tak to už nic. Tak, okay. Pal do hajzlu. Dobře, co tady tohoto? Samý swordy z toho získávám. Já stále, já voláku postrádám, volák je dobré brně. A mám už celkom dost dobré brně. Já jako brnko mám taky nějaký dobrý, no. Takže to je Sandstorm chestplate, ale ten je teda horší než tenhleten. No já mám nějaký lepší, to je skvělé. Nic, co by jsem potřeboval, mi nepadá. To je dobře, to je jojda. Dostaj ten cápek. Hej, on mě pronásleduje normálně. No a teraz je můj, no pojď mi. Tak, hej, ty jsi už tamhle? Dobrý, já nevím, já jdem pomaličky, ale jisto. O, oh, nice, taky pomaličku a v pohodě. Okay. 15-25 damage, to je to nějaký horší. Ok, pohodičke, pohodě věci jsem dostal, úplně pohodě Vendali. Co máš? Nic, veľa šťastí ti prajem. Aha, začínám se obávat lidi. Dobré, počkej, nejde ten 17, to bude ten samej, dobře. Red Killer Sword. Nevím, kde jsi, ale zkusím tak náhodně vystřelit. Horší. Tak jo, já to nechám. Náhodně si vystřelil a netrefil ses, jo? No veď asi ne. Horror materiál jsem získal taky. Jo, taky mám, vůbec nevím, čím. Jo. No potom můžeš asi craftit ty věci, nevím. Ne, boss. Já jsem dostal nějakého bossa. Dobra, já jsem jaksi to propadnul se dolů. Ježiš, Simon? Mám point je trošku zlý. No pojď, portni se. No asi jo. Oni tam musíš dobehnout, ale to nevadí. Nazdar. Zase good luck. Já mám samý good luck, zase good luck. To, či se to bude spavnout proti mu bově, ale možná. Jo, počkej, od čeho tady mám ten gold, tak já se ho tady hezky vezmu. A dobrý den. A tak pojď mi, to budu dělat věci. Tak to nechcem tento vyzomral. To je strašně niše. Já to začnu ničit asi tady odsud, aby se neřeklo. Nice. Oh, ty máš celý diamond armor, cože? Co diamond armor? To máš armor, diamond věci samý, jo. To je dobré. K tomu mi je diamond armor, když mám takéto věci. Oh, nějaká ta hlava. Hlava. OK, to tu můžu hodit asi všechno. Jen tady, já teda zastávám, OK, Red Killer Sword, Sharpness, pěť. Ale pěkně. No tak! Click for Pufferfish, tady mám k tomu napsáno, to víš, že jo? Aha. Dobre, já tu mám, pats mám. Aha. A mama. Dobre, já jdem už do nedru. Dobre, já si taky půjdu, protože už taky teďko nemám jakoby nic. Počkej, Pufferfish? Jo, on by to hodil Guardiana. Oh. Gold is pink, diamond is black, já jsem to věděl, diamond tak, je lepší. V nedru, počkej, já jsem byl, jo, gold is pink, no jasně no. Horor, počkej, asi dám, jo, hezky si vyzvou. Asi se musím portnout. Ne, ono to nejde mezi tými zjemi se portnout, já to musím dobehnout. To bych nechtěl. Nie. Nechtěl bych, dobře, 17, to můžu vyhodit. Tak jste asi nastal spawn point. No. Já myslím, že ho to moc nepomůže. Ne, já jsem byl bez cestu vyhodil taky. Tak aspoň před tím portálem to nasajím rychle, tam nemusím dobíhat. No, jasně no. Věřím tomu, že ještě párkrát tam se trošku strepilo nebo něco. To mám nějaký hororový sword. No tu mám tak 5, už jsem jich povyhazoval. Ah, díkyčko. Tak jo, dej si tam spam point. Protože jinak lidi to nejde, abych tam furt padal jak Pavel, bylo pěkně na prd. Dobre, kde mám své bloky? Toto je teraz koho mi povedz? Jak mám teraz zjistit, co je moje, co je tvoje, že to již není? To co je, no, ne, musíš dolů, pojď sem, tady dolů, pojď. Dolů? Hele, tady dolů, musíš skočit. Aha, takto, no jasné, to by dávalo smysl. Tak. Nie. Je to omylem. Nie. Tak já jsem dobrá duša, tak tu máš ty.
tam bylo set your spawn, já jsem si, jo jasně, ty vlastně nemůžeš spát v tom nedru, mi to nedošlo. Aha, no, tak to tě asi mohlo dojít skoro, lebo teraz jsi slyšel ty slime bloky. Sakra. Počkej, mi tam vážně nejsou. No do hajzlu. Takže asi, tak počkej, asi game mode musíme jíst. Game mode si dáme a čauko prostě. Jen trošku se bojím toho, že toto moc nepomůže. Někdo z nás tu určitě zomre. To je 100%, ne? Budem doufat, že ne. Počkej, já mám ten slime block, tak teď dáme jeden slime block a musí se trefit přímo na něj potom, jo? Okej, okay, okej. A já to budu zkoušet. No, není tam. Dobre, tento smrt je nejlepší, ten se pamětám, nech je to super. Jak ty bloky měl otvírat trošičku jako dál vždycky. Hej, no už je. Párkrát to... Párkrát jsem toho dotoval. Okej, takže tento sword může jít hned dopreč. Okej. Okay. Tak. Tak nějak. Trošku jsem to poměnili čísla. Okej, okay, kámo, těba jsem zabít. Těba dropuju dobré věci. Moje nejhorší, že tady dostáváš furt jedny a ty samý věci. Já jsem čekal, že to bude trošičku víc. Je, tady tohle jenom na dvě... No hele, na ránu jsem mu dal, díky. No však už jasně, že ho dáš na ránu, keď jsem mu dal 7 hitov. Ale. Tak není. To ty si myslím, že zobrali jisté věci, že? Ty hajzlat, ty hajzlat. No tak já jsem si ho zabil. Takže takto se budeme hrať, no dobré. Je, yeah, kamarádko. Á, tak počkej, já si jdem zabít týpka. Tak, ty hajzlat. Já. Aha. Takže tak to jsem neměl vůbec v plánu. Ty jsi nemal plán ani ho zabít. Ano, okej, okay, to chci. Á, další, tohle super. To. Vítaj, tak já si dám rychle svoj... Nechme, ale no tak. Ale však čemu padá, keď nemá padať? Já nevím. Nějak moc zombíku slyším. Moc bytočno, no to jsou ty, ktorí si sem naspawnoval. A jeden stále žije. No hej, teraz pre tebou, alebo možno, já nevím. Ale, Simon, máš tam kamaráda. Ať si nevne získá ty věci. Jau. Ne! Ta láva mi je už to vyšiat. Oh, nice. Já chci legraci. Ale doteraz, v tom základnom světě nás to vůbec nezabíjalo, to až teraz začalo. Dobré, já mám okay. Poslední tuto a back to overall. Ra, ra, ra. OK, dobře, tak tam, já tam jdu s tebou. Nejdeš. Ty jsi hajzl. Prostě jaký jo. Ne, nejdeš. Jsem, nejsem. Prostě, já tam budu dřív, já to dám. Takže skôr, hej. Oh, ne! Takže mají se. Počkej, cože? Že nic, je v pohodě. Počkej, tento sword si zoberem. Až ty už to má milion. Prasa, Simon, kdo vyhrál? Vyhrál, chicken dinner. Toto doma... Doma čekat mi povedz, že toto už je konec. Ty krása, počkej, ty máš černý? Jo, ty máš takhle šedivý, jasně. Nádhera. Ty to máš růžové? Okay, bat... Jo. Press button for deathmatch. Dobře, teď si dáme deathmatch, tak to bude zajímavé. Tak jo, nahoď na sebe na všech ty věci, co máš. A já nemám žádný bodky, to je na prd. A toto můžeme zahodit. Nemáš bodky? Nemáš nějaký boty navíc? No jasně, že mám. Pozri, tam letí. Cože? Tak jo, myslím si, že se do toho asi můžeme dát. Já skoro to bude o tom, jenom... to tu padne. No, to je asi jo, teďko si myslím, ale no, uvidíme, jak to dopadne. Tak to já si dám sem a budu bojovat tímhle. Tak, a můžeme. Počkej, ono jako je do... Jo, on má regeneration, počkej! Dobře, no tak jo, tak jdeme. 3, 2, 1 a pojď mi. Tyhaj. Cože? To si zo... Ne, já jsem spadnul! A karma tě dostala znova. Bože můj, lidi. Když jsme pritom, když mi to neuberá. To fakt? To fakt. Ty máš nějaký dobrý knockback, tyjo. No, o dvojku. Počkej, já mám tady ten... A já nevidím tě, ale to přijde, počkej. Ty máš knockback, to já tě ani nevidím. A už? Ne! Ale vážně mi to nic neuberá. Těla tím, jak máš ten knockback, tak to já prostě nemám šanci, protože tady máme hrozně malou arénu. Tak zoberem Pink Sword. Skvále, jenom mě normálně flákni něčím. No, flákni mě. Já tě nevidím, a tu si. Něčím jiným. Až mi to nedává ten knockback. Ježiš, no, to mi je luto. Ubírá mi to trošičičku malinko, no. No, aj tak si skončím, mi to nič neuberá vůbec. Ale že vůbec ani jápečko. A to máme všetky tie hnusoby na sebe. To si děláš legraci, ne?
To je možný tohleto. Počkej, já jsem zbožil ten regeneration. Uvidíme, jak to dopadne. Ty jsi mi dal na 15 minutu na uzeu. Ukáž. No, díky tomu regenerationu mi to taky nic neubírá. No, vidíš, to byla taktika, čiže já tě možná s tímto jíbou. No dobré lidi, takže tím, ježiš, ten knockback boha. Ok, lidi, tím pádem Simon krásně dneska vyhrál. Tak, tak. Bohužel. Díkyčku, děkujeme, že jsi ma nehal. Jo, jo, no, samozřejmě, nechal, prostě tak. No a asi tak dneska asi tím pádem... Já jsem tě neviděl. Dneska tím pádem asi budeme nějak končit. A já jsem musím portnout, počkej, já se nemůžu na tebe portnout. Já jsem tu. Aha. Já si pár říkám. Nevadí, nicméně pokud se vám video líbilo, proč furt někam padám, tak určitě se budete hodit like, určitě se koukněte k Simonovi a my se uvidíme někdy příště u dalšího videjka. Čau.